Ježíš Maria, tady to trčí, já nemám pilu, tady ty lísky zasrané, nikdo to tu neořeže, bordel. No ale tady se dá táhat. Tady dva kubíky pojedem, tady je to po kopci důle, dobré je to. Jo, tady pojedem. Aj, zase nějaký klacek zasraný. Tady toto je co, Slavobrána? No. To mám ještě potom věšáky zpracovávat. Ale tady se dá. A my si to vezneme ze zadu, protože ta linka není nějaká mokrá, když není roztáhaná, tak vypadá velice dobře. Tady je akorát jedna kaluška. Zkusíme to zebrat ze zadu. Ježišmarja, to nebudu asi brát ze zadu, protože to je tady hrůza, ty lísky. Proč já jsem si... No, dívejte se na to. No nic, použijem na to tomahawk. No, tady mám tomahawk. Ten mě věnoval samotný Inčučuna. Doufám, že je ostrý, co? No. No. Na dřevorubecké závody to asi nebude, ale na useknutí lísky je to dobré. A výpal. Ty taky výpal. Tak, dobré, no. Ještě, že ten tomahawk mám. Co? No, jo. Já vozím v traktoře. V případě, že se mě někdo nasede do kšeftu, tak ho s tím skalpuju. A? Tak, jedem. Víš, jen tam ještě víc bordela. Tady je to dobré, až na to křoví všady. A pojedu ještě dál. No, ono to tady končí, tady jakési blato. Tady to končí, co? Pojedeme až tam. Tady už tady teče jakási voda, tady jakási studánka vyběrá. Tak tam dál asi nepojedem, to vytáhneme, až bude třeba... Třeba letos sucho nějaké ještě. A co je, ty nemrď a funguj. Vezmem to odsaď a je. No, tady už je to docela měkké. Tak, točíš, dobré, no, tak jdem na to, tady je to ještě dobré, ale tady už to začíná být kašička maltička, no, to pod tím listím, tady už je to totiž, už to jde z kopečka dolů, a tady je to ještě taková, jakoby mírně proti kopečku a tady už je to dost, no, takže tady jakási bažína vyvěrá a to vytáhneme někdy, jak bude větší sucho. Tak toto je co? Je to kulatina. Ježišmarja, ty vole, toto je tak, toto je přijaté, to by se jen posral, ty vole, abych tady půl hodiny chodil kolem stromu a hledal, co to jako má znamenat, že tady není za ní klepe, ty vole. No to říkám, ty vole, tady budu, já tady vytáhnu 200 kubíků a přijatý bude 150, hle. Oh, bože. To vypadá na kulatinu. To by taky mohla být kulatinka taková, jakože. Aha. Tak vezmeme jen ten jeden jenom.
No, tak si vytáhneme i ty ostatní řetězy. To je javor. A to je. To je dub, ale to je javor jako kulatina, ale to do kulatiny nechce, on chce jenom duby, takže to dáme do suráku. No, jestli. Tak. Toto je taky surák a jen to je kulatina, no. Takže ještě toto, doufám, že to utáhnu, co? No, uvidíme, no. Když tak to odepnem, když ne, no. To vidím, že to budu lanovat, že tak to je to proti mílnému kopečku, a je tam potom už dál je to pokopci dolů. Tak to už tam pojedu. Tam už snad pojedu. Říkám, jak ta linka není otáhaná a zaprší do toho, tak je v pohodě. No. Ale jak z toho zhrábnete to listí, prostě rozryjete to a pak do toho zaprší, tak je to dlouho mokré. No. Tady je to dobré. Tady je to krásné. Oj, ty vole, to byla prda. No, to bylo jen za pařezem. Zaceklé a to co? No, tady ten hnilý pařez. No, je potřebuji, to mě pak někde vypadne na lince. Tak. Tak a jdem. Za jedna, plný knedlík a hotovo. Jo, to je dobré, tady to frčí jenom oheň. A je proti kopečku. Haha, to je bez vás, točím. A točím, dobré. No, tady je to trochu, tam je to trochu měkké. Tady je traký trochu cosi. A tak to. Na oběd a úsek nám chybí na čůpek, tak násobíč a jedem. Násobíč je vyplý a už prčíme. Nádhera, nádhera je to. Tak se mě to lubí, to snad aj dneska tu várku. Na tu várku, tu fóru vytáhnu. Ale potím se jak dostihový kůň teda.
mě to dlouho nebude srat. Dnes je na to náš nástroj pomsty. Aha, počkej, toto je... To jde i ruku, to je dobré. To je na hlavě. Asi čelovku, co? Tak. Dobrý. A seru na to, tak. Tak. Začíná nám fučet opět sívka, no. Už se obudila svině jedna. Tak. Vypříhnem, nahrnem. A zpátky. A furt dokola, dokud to nebude venku. Přes noc, tady budu přes noc táhat furt. No, určitě, ty vole, spát budu kdy, no. Asi nikdy, až umřu, tak se vyspím. Mi odpovídalo. Tak. Tak, ještě někde, jo, ještě jen dole. Aha, tady co, a tady taky, no. Na to vezmeme toto. Musíme se k tomu nějak dostat. Asi takto nějak. To je jedno. A tady bylo to druhé, co? Někde tam zašmátráme, co? Kde to bylo? No, bylo to tady. Kde to je? Nic nevidím. Vidí tam někdo něco? No, vidíte tam to stejné co já, že? Takové to velké hnědé, no. Tak si to potáhneme, je to. Co se tam budu srat, ne? No, vzhledem tomu, že je teplo, tak já si teda ze vzduchu jemu vyfrknu líh, doufám, že nezačne to zmrznout. Nech se jí nechce. No, moc tam toho nebylo. Ty mě to někdo vypil, nebo co? Asi už je to rozlezené po celé vzduchové soustavě a rozežírá mě to gumičky a kožu. Jsem uvažoval, že bych tam nafíkal vedečko, co? Aby se to spíš promazalo. Myslíte, že by to fungovalo, co? Nevím. Nevím, zapomněli na ten zetel udělat centrální mazání. Tak.
Tak, ty se v tom bordelu trochu vyznat, co? Já totiž mám vždycky kulaté z jedné strany a hranaté z druhé strany. Takže kolik mám? 3, vypadni. 4, 5, 6, tak. No. Aha. Já už tam jeden mám, takže to je moc. Takže zbytek je na druhou stranu. Ty kulaté, to je ještě pozůstatek z lakatoša. A většina, no některý ještě aj ten hranatý, ale většina těch hranatých je spíš už nových. A ty kulaté, ty ještě pamatuju lakatoš, no. A já jsem teda našel 4 fotky. Jediné, co mě zbyly, po velice špatné záloze dat. Bohužel jsem si vymazal teda úplně všechny fotky lakatoša, co jsem měl. Poměrně špatnou zálohu. Tak co už to zpátky nevrátím nějak, všechny fotky jsou v háji, tak já vám tam dám aspoň abyste se podívali ty 4, co mám, co mě zbyly. A možná tam vyhrabu ještě nějakou pátu. Ten lakatoš víceméně, tak jak ho uvidíte, tak to byla jedna z mojich prvních prací, co jsem s ním dělal, a ten lakatoš není nějak upravený ani spravovaný. Tam potom přišla generálka motoru aj z převodovku a pak jsem tam ještě přední nápravu dělal generálku. No a co tam bylo? No, jinak tam jsou na zadku, jsou tam světé gumy, tam jsem dával samozřejmě potom nové. A napředek jsem teda zepředu, jako na přední sklo jsem dával dvě rozptýlky jako světla přídavné a dozadu jsem dělal takovouto podobnou mříž a tam byly taky jako pozičky, akorát ne tady ty hranaté, ale ty kulaté jsem tam dával a taky jsem tam dával, myslím, tady ty rozptýlky nebo nějaké takové světla přídavné jsem tam taky dával, takže to tam bohužel není, na těch fotkách to neuvidíte. Neuvidíte žádné fotky víceméně, no. To jsou akorát první fotky, potom jak ten lakatoš už vypadal. Postupem času, tak bohužel všechny fotky jsou v háji, no. Jediné fotky, které mě zbyly ještě, když se bavíme o lakatoši, tak právě akorát ty fotky, když jsem ten lakatoš generálkoval, ten motor z tu převodovku, je tam akorát vyfocený motor a převodovka, jak je to vytáhlé venku a rozebraný motor a takové blbosti. Ale jinak celkově ten traktor, bohužel všechny fotky padly za vlast, no. Samotného mě to mrzí, ale už s tím bohužel stejně nic nenadělám, no. Třeba to narvat co nejdál, aby se jim toho co nejvíc vlezlo. Tak já zamrknu na to, jak to vypadá, už se potím. Tam mě potí čelo, tak ta kamera zvolne, no. Tak mám tam standardně jednu čárku. Teď je tam 15 minut, což znamená, že nějaká půl hodina plus tady toto už tam bude. Takže nějakých, no, necelá 3/4 hodina, myslím, že na jedno video. A myslím, že na jedno video by vám to stačilo, ne? Já myslím, že by to mělo být nějak kolem 3/4 hodiny to video asi a já už toho víc dneska točit nebudu. Zas nějaký jiný den si natočíme, pravděpodobně asi zítra, jestli se teda opravdu stěhovat na to druhé místo, tak tam budu potahovat zas
Samozřejmě tam budu dělat jako toho víc, ale v první řadě, co se musí udělat, tak budu cárat po celém lese a vytahovat veškeré vývraty, věšáky, stahovat a takové blbosti, takže nějaké velké táhání z začátku nebude, to bude až potom, až později, no. Takže mezi tím se budeme přesunovat tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky, standardně rozdělaných milion prací, peníze žádné, takže nádhera. Tak se mějte zatím, no, uvidíme se u dalšího